Zdravím všechny gamerovce a gamerovkyně a já vás vítám u dalšího let's play z Bigfoota. Akorát tentokrát budu Bigfoot já a proti mě bude hrát Eru, Javo, Kelo a Tron. Zdar. Čau. Ahoj. No hoši, bylo mi ctí a jsem zvědav, jak to zvládnete. Hodně štěstí. Padneš jak minule. Ty budeš potřebovat štěstí. No, dobře, chtěl jsem být hodnej, nebudu. Čau. Tak, no, dámy a pánové, je to tady, jinak, než začneme, hrozně moc vám chci poděkovat za extrémně superový ohlasy, lajky, fakt mě to udělalo radost, tak doufám, že se vám bude líbit i tohle video. Dobré, plán bude taký, berem všetky pasce a budeme se snažit, aby utekal na mě a vždycky, keď na mě nabehne, tak jeho chytím do pasce a potom do něj šupujeme všetci, jasné? Bachajte, gamer je schopný toho tu teraz nabehnúť a vyvraždit nás. To je tiež pravda. Jak sa to hrá, chalani, mi povedzte. A tady koukám, že toho máme hodně, co můžeme použít za různý schopnosti. Pastičky přes téčko a já s těma můžu i mluvit možná, okej. Okay. Uvidíme, jestli to půjde, to by bylo zajímavý. Ho, to je hustý. Tak zahřeveme. No a už je tu. Ty kráso, no. Tyjo, tady vidíme takhle skvrnu. To znamená, že to je k ním, protože i když se podíváte dolů na mapku, tak vidíte, že přesně před náma, když tudy půjdem, tak že se k ním dostanem. Tyjo, tak oni jsou fakt daleko. No, a přemýšlím, že bych si vyzkoušel všechny ty... Aha, tady dokonce jsou i ty questy normálně. Tyjo, to jsme ani nebyli s klukama. Přemýšlím nad tím, že bych si možná vyzkoušel všechny ty útoky. Ať vím, jak se dělají. F-ko. OK, tím někoho hodím. X-ko je zařvání, to možná... Jsem pak na chvilku silnější, takže to budu používat určitě před bojem. K Včkem dám kop. A Rkem bychom měli rychle utíkat. No, nevím, co to bylo rychle, ale něco to udělalo. Počúvajte, ale on nebude odcházet odtiaľto. On prostě půjde do nás, podle mě, že dobré, to dobře, nevadí, pojďte, ideme zobrať zbraně. Hoši, my musíme hlavně teraz utiecť. Chalani, no, za mnou. Ideme do toho kempu a tam bývá vždycky zbraň. Jo, ja som normálne bojím za tebou. Našiel som baterku, môžeme ho zelektrizovať. Nice. Co to je? Oj. Je relatívne blízko. Myslíte si, že to vydáva manuálne tie zvuky? Áno, alebo? Áno, určite. Ako dám kameru? V kvečku si ju nájde a... Kurde, koľko som ich tu položil. Kluci sú asi tímhle smerom. Já bych som zdrhol odtiaľto, poďte. Já už tiež by som išiel preč. Zahasniť svetla a... To znamená, že sú presne za tým rybníkem. A tady niekde lúti bez tak. By som išiel k rieke a potom potoku rieky by som išiel dolu. Yes, presne. A už tady mají kameru. Kamera, kde je? Kamera. Ja som si nezobral. Na trojke kamera. Ne, na trojke bol. Ja som si nezobral. Ono ničí! Teraz ju zobral. Žádný kamery, hoši, žádný kamery. To je fakt skvělý tohle. Tak doufám, že mi to teďka ukáže zase ty stopy, kudy šly. Protože tohle, dámy a pánové, bude velká sranda. Peťko, ty krásu. Nech prestane zjapať. Je blízko, zdrháme. Oh yes, máme ceduly. Máme něco, co se nám určitě hrozně hodí. Jo, tady jsou. Já je vidím. Baterka. Počkej, tu je ziplina. Jo, zipliny jsou super, cez ně mu zdrhneme. OK, chlapci, na ziplinu, na ziplinu, na ziplinu, friškom. Já doufám, že už je tady někde poblíž najdou, oni budou asi tady v těch barácích. Jsou parchanti, oni dělají taktiku jako my minule. Takhle mi utíkat sraby. A pozor.
Jo, tady jsou, tady jsou. Tak jdeme. Tak jdeme bojovat. Je pri nás, je pri nás. Ty krásu, oni mě netkala stonovali flérou. Já nic nevidím, ty krásu. Pak ještě past. To jsou parkati. Ty krásu, tak někdo dostává hrozně. Co jsme si? Ty krásu. Tak ty mi dobře dali. OK, OK. Další pasta na zemi. Nestoupajte do těch past do kelu. To jsou prvý kvota. Chalani, klidně můžete aj zdrhat, jak chcete. Asi zdrhajme, čo? Ne, on zdrhne. Vyzkoušíme útok s rozběhem. já už nemám ceduly. Za ním je položena pasca. Do kelu, prestaňte stupat do tých past, vy hovada! A keď ho tam dáš? Já mám strašně málo. On ma zabije. Mě zajímalo, že kdo to je. Pomoc. Ty, dobře. Dobře, už je. Nechám být. Nikdo tady jezdí. Já jdu pryč. Pozipláně hore. Dobré, pozipláně hore. Nemám náboje. Okay. Pojďme, utěkajme. Utěkajme. Ach jo. Myslím si, že budou mít radost. Musíme nájsť tú väžu, kde sme minule boli. Vidíme ho na mape. Áno, niekto do neho hodil. Ja som do neho hodil. Dobre, musíme ísť od neho. Počkej, nejdeme po ňom? Nie, teraz. Ja nemám náboje, nič. Ani ja. Je tak. Ale musím říct, že mi přijde ten Bigfoot hrozně silný. Jakože chudáci to tam měli tak hezky připravený. Pasti. A nejenom jednu. Stříleli do mě, dali mi stany s flérou, aby prostě mě co nejrychleji zabili, a ono to skoro nic nevyřešilo, podívejte se, mám víc jak půlku životu, tyjo. Aha, tady je ten rituál. Okej. Okay. Dobre, musíme mu zdrhnout teraz. Já bych se myšel směrem k tomu karavanu. Koľko máte healu? No lebo išel k nám, my musíme jít od něho. On jde fakt k nám. Ale vidíš mapu kilo. No do toho vnútrozemia, jak si vravel, poďme na tú väžu. Okej. Okay. On sa bude báť, že ideme po ňom a zdrhne. Kamera. Kamera, no. Zničí ju? Nie, nezničil ju. On je v tom... Prehľadáva tie stany, tie... Tie pipi, hej? No. Tyjo, to je hezký. Takový krásny stany. Hey. Jak sme ďaleko od seba. Dobre, ale nevadí. Ja som zerujem. Ja som skalom. Pozor. Já bych chtěl hlavně položit nějakou tu past, ale lidi, bohužel mi to z nějakýho důvodu úplně nejde. Ani nevíte, jak rád bych někoho chytil do pasti prostě. Mali bychom se stretnout jinak, koši. Mali bychom se stretnout, lebo nás vypne, keď přijde k jednému týmu. Je Liana, ničí Liana, ziplajna. Je pri nás, podle tu ziplajnu. Já jsem pripočul, no, že byl pri nich, preto. Aha, tak mi to moc nechce. Nám to nejde. Tu je, chod dole, dole choď, pojď, já jsem spadl, kurde. Ty krásu, tady se někdo projel. Kuká na mě, jak jdem preč. Jeru nakonec, my budeme vědět, že to prežiju. Je hore, kričí a škardo se dívá na těba. On nevě chodit na zipline, že? Nevě chodit na zipline, to tak vyzerá, dobré, utěkaj. Amatér. Poriadne nám ho nahitujte, teraz cez sem. Poď smerom, tadiaľ to dole, je pri nejakej kamere, je tam hore. Utekajme za chalanmi, lebo potrebujeme sa zoskupiť, lebo blíži sa noc a nejde. Ne, tam ostante. Cez rieku stratí náš pach, javo, poď. Ale ako hrán za toho Bigfoota, to je masakr. Tolik, co toho do mňa nastříleli a všechno. Šílenosť, jako. Jako upřímně jsem překvapený, že jsme ho zvládli tenkrát porazit. A jak na to tak koukám, tak se hoší rozdělili. Ale to jim samozřejmě nepomůže. Já když budu chtít, tak je samozřejmě zabiju. Javo, pojď. Počuješ to? Povím, že utěkaj směrem k ním a ty... Nejdem, já budu s autem? Nějaké. Nie, ale já jsem si myslel, že či nejdete autem.
Tiež počujem nejaký motor zvuk? Alebo niečo. Kamo, tu je lietadlo? Padne airdrop? To není Rust. Ovšem, říkal jsem si, že by bylo možná fajn vyzkoušet na kluky i mluvit. Hoši, jste tu! On rozpráva! Počul si ho? Já jsem počul, jak hovoril. Hoši, jste tu. Hoši, kdypak jste? Už se nám bude blížit druhá noc. On to je inteligentný tvor a my ho sa snažíme takto len zastreliť. What the fuck? Nás bude už tma, už bude neskoro. Ja som nič nepočul a trole nejde nikam. Ja som ho počul. Ja ho tu možno nájdeme zbraň. Áno. Tak Eru, ja idem do tej veže. Á, konečne. Tady bude buď to nejaký zvíře, nebo nejaký jídlo. Ahoj, tyjo. Sice nerád, ale nedá se jinak. Já tě potřebuju, já se potřebuju najíst. Ty kráso, teď si žereme toho jelena. Okej. Okay. To by mi mělo doplnit životy, ale chudák jelen teda. Jak tady zbyly ty kosti. Bolo by hrozně super, keby šel za nimi, nie za nami. Obávam sa ale, že to nebude úplne ten prípad. No jasne, ty tady bez tak teďka lúti. Je tu je, tu je, tu je, kilo, kilo, pozor, pozor, kilo je tu! Co to znamená? Jídlo nebo že tam... Jo, sú tady! Čau, sraby! Dobre, je tam pasca, hej? Ona nás hovorí! Ona nás hovorí! Chci si promluvit. Čau, Gamerik, počuj. Počuješ ma? Jasně, že tě slyším. Mám pro teba informaci, že kde jsou ty ostatní. Ne, Kelo, to nespravíš. Můžu vás nechat přežít, když mi řeknete, kde... Mám přesně tímto směrem hore a bojí se tam schová za nějakým stromom, či čo. Okej, dík. Když tam budeš, prosím tě, tak ho do mě pozdrav. On nám hovoril, že vás, že tě počul přes vysílačku, či čo. Okej, dobře. Počuj, cez deň musíme na ňo zautočiť. Prečo sme do ňoho nedali... No, snažíme sa tváriť, že sme kamarádi hrozdy. Teraz, je tam pasca, je tam... To nejde, tak si pozrieme telku. Dobre, my sme našli Bigfoota, máme ho tu priamo v 4K-čku. Eru, nevedel si kód od Trezoru? Nie, ale mohol by si zhasnúť. Ja hľadám kód od Trezoru. Prestaň otvárať tie dvere, je tu pasca rovno pred nimi. A teraz sa jak dostaneme von? Tak, je mi líto, ale potřebuji životy, to je šílenost. No, půjdeme dál. A doufám, že se nevymýšleli. Jinak nemáš nějaký heal alebo něco, trole? Kolko máš životů? 39. Nemám. Já mám drona. Sleduj. Já vedem si špehovat. Prestaň! Otvorím ti dvere, pojď. Čekaj. Yes. A vydrž? Tak, super. Zatváram. A ideme špehovať? Hoši, viete, kde bol? Pri nás. No, haló. Vy si mne točíte na drona? Vy si mne točíte na drona? Ha! Dotočili ste. Počuješ ma? Počuješ ma? Večkom rozpočujem. Večkom. Ja viem, ticho buďte. Čo sa pýtaš? Bigfoot? Ja mám taký. Nevidel si kód? Nevidel. Tak, určite ste tady přede mnou. Ne, říkejte mi, že ne. Čau! Utíkáte vy sraby. Já si s váma chtěl promluvit, vy sraby! Co utíkají? A tady teďka nenašli kód. Trezor otevřený nemají sraby. Tyjo, já bych chtěl vlastně zautočit do jejich baráku, to musí být hrozně super. Už tam je. Jo, proč hovoříš hre? Já nerovorím hre. Hovorím hre? Nie. Ano. Nie. Nehovorím v hre.
Dobre rozprávaš. Ron rozpráva. Nevidel si kód? Nerozprávam. No ja počujem teba, Kilek, rozprávaš. Ty si schizofrénik, alebo čo? Ja som teraz počul Trona povedať v hre, nevidel si kód? No však, no, tak tam je dobrý delay potom, keď to používate, ten widget. What the fluff? No však, tak ono to všetko myslel. Hovorí, čo som hovoril asi. To je dobrá volovina. Á, čo už srabe? Ty šmejd malý! Ty krásu. Je v pasci! Jo, aha, to je past, ja som si říkal, že to nejak nefunguje. Asi jsem někoho možná srazil. Ty krásu, ale dávaj mi dobře, jako jedou krásně, hoši. No, já je jsem to mrtvý, chlapci. Stral si do toho. Já mám 10%, já jsem mrtvý. Oh, yes. Jau. Jau. Aaaa, blatí vás, proti něčo. Já nemám náboje, chlapci, žádné. Co se to stalo? Co se to stalo? To pryč. Jo, z Ferganu ho staneš, pojď. Pojď si po ňom. Je stanutý. To jsou fakt... Já nic nevidím. Já nic nevidím. Dobře, jak chceš. Jdu po tobě. Jak chceš. Kamo, já nic nevidím. Já nic nevidím. Dobrý, já nevím, že už nechám prý. Dobrý. Má 670, bude utekať šmej. Já mám 10 HP, musíte ma někdo oživiť, nech zobrať. Ide deň, Joši, poďte teraz. Ačka, musím dvihnúť deru a... 10, 9. Jako umieraš? Áno. Ty krása. Krása. Já jdu pryč. Ne, pomoc! 10 hápov. Pomoc. Nestrieľaj do toho sudu hlavne, lebo ja potrebujem oživiť. Pomoc, ja nemám nič. Prosím. Len ma zdvihni. Len ma zdvihni, Javo. Počom, ja nemám podači. Nič. Len ma zdvihni. Neviem, ako ťa mám zdvihnúť, ja ti môžem len dať item. Ó, pomoc. Ale vydrží toho taký roz. A ešte ve mne nejaký... A ešte ve mne nejaký pípací senzor nebo nieco takovýho. Myslíš, že půjdu do tý pasty? Aha, nic jsem neřekl. Je zachycený v pasci, střílejte! Já už nepomůžem. 6 životů. Eru. Počkaj, Kilo. Já jsem zvěř na zemi. Tam máš metky, dožiju se. Vy jste celou dobu mali metky. Mají tam někoho mrtvýho. A nemají hýly. A brání ho tam. Tak, sayonara. Nechajte ma tu. Zdržím ho. Kámo, poď. Dobre, utekaj, stiahni to späť. Javo, stiahni to. Je tu pasca na zemi, možno do nechy... Oh my god. Je po mne, chlapci. Počkej. Jdu pryč. Vzdáme se. Tak, moment, vole. Nebudu se vzdávat. Hej, vieme to nejako vyhodiť ten... Má daj prednosť, má daj prednosť, pozor, Kelo! Dávaj prednosť. Alebo čo to má? Nie, nemá daj prednosť, má niečo iné. Au! Okej, ja som noknutý tiež dole, Trone, už je to na tebe len. Ty kráso, to bude rána. Ty jo. Ale dávaj mi hezky. Pustí! Špejde! Som ranený! Ako tam naháňa. Ty jo. Dobře vám tak vysmratí. Ale mám 200 životů. Jako masakr. Však normálne chodil zabiť, má 200 života už iba. Ale ja mám len 36. Tak choď už niekde si nájsť život. Trone! Dobre. Ja ho tam ešte strelil. Trone! Utekaj! Zabij toho šmejda!
Já bych se jako fakt nezlobil za nějaký jídlo, tyjo. Tady prostě není nic. A? Medvídek. Ty krásu, si vemte, že jsem něco, co nahání medvěda, tyjo. Daj mi medky, dhra. Brokovnicu máš na stole. Je? A ta je dobrá? Prestan pušťať rádio, já to robím akurát hluk a bude vědět, kde si ty mám tak. Je rádio? Tu je. A brokovnica je dobrá? Ano. Hovoríš? Inak keď zostaneš v baráku, tak môžeš zdrhnúť cez okna a keď si zavoríš len dvere, dáš, dáš predne pastu, respektíve za ne. To je, ty si tak genius. Tak sa nemá ako k tebe dostať. Asi. Nice. Počuj, ináč gamera mi muselo niečo zastať, lebo má 189. Mal vyše 200. Ty krásu, si vemte, že sem nieco, co nahání medvieda, ty jo. On sa zabije ešte sám. Ale to by bolo jaké, že on, že skočí moc vysoko, alebo niečo, len taký rok dole, jak padne mŕtvy. Musíte mi pripomenúť, že keď budem chcúť zvon, tak nie je cez dole. Ale už sa dohyloval. Dohyloval sa. No nic, trošku som sa doplnil, asi 50 životů. Mám navíc, ale asi by to chtělo útok, no. Je noc, bude krásný. Dostanem sa cez to okno naspäť. Áno, áno. Jak ho roz... Ty si... super. To ste mi mohli povedať, že mi to... No, ja, ja som bol v štádiu hovorenia. Štádiu hovorenia, dobre, super. Yes. To je bacha, máš pascu z druhej strany. Jo, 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 ešte, že si mi to povedal. Možno by som šiel dú, lebo už je blízko. To mi za každým uberie. Get some help. Jdeme tam, počkat, tak ne, nejdu tam. Jdu si vzít něco, co bych mohl hodit přes okno. Ale tady nic není zrovna. Já jsem si měl předtím vzít tu ceduli. Kde si ty manta? Myslíte, že viděl tu pascu? Možno. Možná, když se rozeběhnu, zafunguje to. To je parchant. Nemáš nějakou explozi, že by si udal vedle ty pasce? Nemám, bohužel. Čo skúšaš? Nemíne si zbytečne naboje. No, nemíne moc naboje. Mám ich dosť. OK, tak míne naboje. Poď, má 155. Dobře, jdeme pryč. Zdrha, amatér. Ty krásu. Já musím jít někam kousek dál od něj. Dober pascu a chod za ním. Mám málo. Yes. Ty schválně, kolik mi to doplní. Mám 154. Okej, čekal jsem víc. Je blízko. Zasní, nesvědět. Aha, stále tady svítí. On čaká, podle mě si myslí, že nevím o něm. Jo, on je tam podle mě, jak je ten rakun, tak je tam skovaný. Ano. Tak pojď, věřím, že tam seš. Smetek. A, pri dverách je. Prečo zase svietiš? Je v pasi! Poď, strieľaj! Ale čo prčic? Ty kráso! Mám zdráči strieľať, zdráči... Aha, ja mám 10 životov, super. To je všechno. Ideme za ním? Poďme za ním do ruky. Ty má takú! Nech nás žiť! Už jsi jak to. Ti otvoril dvere ještě úplně. Pojď jednu. To bylo úplně taky, že coming no raz, across the door. To nejde. Musí tě nechat pomalu umřít. Já jsem se šmalatron umřel. No, ale musím říct, že měl jsem hodně životů, jako hrozně moc. Nicméně, dámy a pánové, my se s vámi tímto loučíme, doufám, že se vám tohle video líbilo a věřím v to, že si to ještě určitě někdy takhle zahrajem a jsem zvědav, kdo bude příští Bigfoot. Nicméně, ještě jednou mějte se krásně, ahoj! Čau! Čau!